Jo, maníku, to je. To je náročný, měl by přijet to poslední metro. Když nepřijede, tak tady zůstane. Jo. Jsme na to zvyklí, že jo. Jo, chtěla bych vám ukázat svůj nový lesk. Z bodyshopu. Jo, on není vůbec barevný. Ale hrozně sladký, bych ho sežrala. Takový i vánoční jablíčko je to. Hmm? Jo. Takový. Jo, teda nemám na pusině. Protože jsem v autobuse sahala na tyčky. A to jsem si takhle dala do prstíku, já vám to ukážu ještě. Jo. A vy jste věděli, jo, je to strašně sladký. Takže když se s někým budete líbat, tak to sežere. A ještě si dá přídavek. Takovýhle jablíčko je to, jo. Takovýhle. Hmm? Doporučuji, mají tam i červený, a to jsem ještě neměla, to musí být jaký sladký. Je to píš někdy pocitem opuštěnosti nebo osamělosti? Ne, já se vystačím se svým jablíčkem. A se svým mobilem. Mobil mám, jo. Takhle. To máme mobil, ne? A tady mám Facebook. No, a kdo má Facebook, není nikdy sám. No, tady si můžu někomu napsat. A tak. A už by to mohlo jet. Hezká stanice, ne? Děkuji. Jo, tak tady ještě chvíli pobudeme se. To je vždycky ruch. Budeme číhat na milimetr. Připadáš si jak Neo v Matrixu, jak čekal na metro? Připadám. Jako Monika Bellucci. Nica Bellucci. Nebo příjezd vlaku na nádraží. Příští stanice Kopilisy.
Nic jiného nezbyde. Super. Máme krásné noční procházky. Milujeme noční procházky. Moc. Kdyby nebylo nočních procházek, tak bych měl pocit, že ani neexistujeme. Jasně tak. Ale... Co? Ne. Ne? Tak pojď. Jupi, jupi, jdeme pěšky. Jupi, jdeme pěšky. Jupi. Chtěli tramvají, ale nepojedem, protože já nechci. No, to je hrozný. A Raf je nasranej a jdeme stejně pěšky. Jupi. Krásné zmístě, zde procházky.